Ahoj, já jsem Tomáš Urban, vy mě všichni znáte, furt mám bolavé tlapky, nohy, všechno, píčo, jsem úplně hotový. Ale mám rád ruma, všechno, piju s váma, že, pařím. Prase, nikoho nezajímá. Si drž hubu, tady nikdo neposlouchá. No a prostě, vidíš to, tak mám velkého píčo, že mě tlačí, jak cílo, musím se jít vychtat.